Události, které právě prožíváme, se zakrátko stanou historií a pro většinu našich potomků budou jen nezáživnými pojmy. Protože zaváty časem zůstanou i touhy a snažení, lásky i intriky dnešních hrdin. První čtvrtiny 16. století. Hlavní město království českého, i když tu často český král nesídlil. Ve druhé polovině roku 1526 bylo po tragické smrti Ludvíka Jagellonského království české dokonce bez krále. A nastalo období vyjednávání, kdo nám bude vládnout. Tehdy sotva kdo tušil, že tentokrát to bude doslova osudová volba, která způsobí, že téměř 400 let budou v Čechách vládnout Habsburkové. 23. října 1526 se volební grémium, do něhož bylo jmenováno po 8 zástupcích panského stavu, stavu rytířského a městského stavu, nechalo dobrovolně uzavřít v kapli svatého Václava ve chrámu svatého Víta a bylo srozuměno, že jim bude povoleno odejít teprve tehdy, až dojdou ke shodě. Stalo se tak už po 8 hodinách jednání. Stavovští zástupci se shodli, že na český trůn usedne arcikníže Ferdinand Habsburský, vládce dědičných zemí rakouských a rodových držav v Alsasku, bratr římského císaře Karla V. Nevíme jak tehdy, ale dnes by se hned objevily spekulace, proč byl zvolen právě Ferdinand I. Habsburský, když byli ve hře i jiní kandidáti. A začalo by se mluvit o penězích. Vždyť přece taková volba nemohla být zadarmo. A začaly by se hledat vlivné osobnosti, které měly šanci se při téhle příležitosti obohatit. Jak to tedy s volbou Ferdinanda I. bylo? Když Ludvík Jagellonský u Moháče tragicky zahynul při útěku z bitvy s Turky, správu země převzali nejvyšší purkrabí Zdeněk Lev z Rožmitálu a nejvyšší hofmistr Vojtěch z Pernštejna. Tito dva nejvýznamnější čeští magnáti by při volbě panovníka z české šlechty nejvíce připadali v úvahu. Oni však realisticky odhadli, že nemají šanci být zvoleni a kandidaturu vůbec nevyhlásili. Zájem o český trůn měli především kandidáti ze sousedních panovnických rodů. Z Polska, Bavorska a Rakouska. Váhavý přístup Jagellonce Zikmunda I. polskou kandidaturu fakticky vyřadil. Takže nakonec zůstala bavorská knížata Vilém a Ludvík Wittelsbachové a rakouský Ferdinand Habsburský. Wittelsbachové vládli důležitému německému státu. Avšak proti něm stál ambiciozní a schopný příslušník dynastie Habsburků, která se již vyšvihla mezi nejvýznamnější evropské panovnické rody. Wittelsbachové se nemohli s Habsburky, co do významu ve velké evropské politice, rovnat. O to více nabízeli svým voličům z řad českých šlechticů možné i nemožné. Ferdinand na to šel zpočátku jinak. Uplatňoval dědické právo na českou korunu. Protože jeho dědeček, císař Maximilián I., se prozíravě pokusil zajistit Habsburkům případné nástupnictví v Čechách a v Uhrách promyšlenou sňatkovou politikou. Oženil svého vnuka Ferdinanda s Anou Jagellonskou, dcerou bývalého českého a uherského krále Vladislava Jagellonského. A Ferdinandovu sestru Marii Habsburskou provdal za Anina bratra Ludvíka Jagellonského. Ani takový sňatkový propletenec však nemohl nic změnit na tom, že jak česká, tak uherská koruna byly volitelné. A ani česká, ani uherská stavovská obec nebyla ochotná přijmout dědické nároky Anny Jagellonské a připravit se tak o své nejdůležitější právo, o svobodnou volbu panovníka. Čeští stavové stáli na tomto právu tak důsledně, že neměl-li Ferdinand ztratit jakoukoliv naději na český trůn hned zpočátku,
musel změnit taktiku. Mladý Habsburg to brzo pochopil a stejně jako ostatní kandidáti se ucházel o zvolení. Tento vynucený ústupek značně posílil stavovské sebevědomí. Zvláště když se všeobecně vědělo, že Ferdinand byl zásadním odpůrcem stavovské moci. Proto také nebyl pro české stavy příliš žádoucím panovníkem. Vyčítali mu, že se obklopuje cizinci a nelákala je ani představa personální unie s Rakouskem. Situaci, kdy český král vládl i v jiné zemi, Češi nedávno zažili za Jagellonců, kteří věnovali Uhrám neskonale více pozornosti, přenesli tam i své sídlo a u českých stavů tak podnítili až jakýsi komplex méněcenosti. Tyto Ferdinandovy nevýhody však do jisté míry vyvažovala vysoká prestiž, které se Habsburkové v tomto období těšili v mezinárodní politice. Wittelsbachové, dobře informovaní zase svými vyslanci v Praze, nehodlali nechat v předvolebním boji nic náhodě a rozhodli se získat důležité voliče na svou stranu. V Mnichově se dochoval jejich návrh na peněžní investice do české volby. Byli ochotni rozdělit mezi 6 šlechticů, o kterých se domnívali, že budou krále volit, neuvěřitelných 90 tisíc zlatých. Nejvíce měl dostat nejvyšší purkrabí Zdeněk Lev z Rožmitálu a také Hanuš Fluk z Rabštejna. Pod podmínkou, že se svými přáteli přejdou na stranu Wittelsbachů. Zkrátka neměli přijít ani Jan z Wartenberka, Jan ze Šternberka, nejvyšší komoří Jaroslav ze Šalemberka a nejvyšší sudí Zdislav Berka z Dubé. Měli dobrý odhad. Všech 6 pánů bylo skutečně do volebního grémia jmenováno. Nevěděli jen o Hanuši ze Švamberka. 8. jmenovaným byl pan Adam z Hradce, nejvyšší kancléř Království českého. Toho nemělo cenu uplácet, protože byl hlavním propagátorem jejich protivníka. Pokusili se tedy získat alespoň jeho sekretáře částkou 500 zlatých. Rytířský stav si hodlali pojistit prostřednictvím nejvyššího písaře Radslava Beřkovského z Šebířova. Jemuž nabídli 4000 zlatých a městský stav měl za stejnou částku ovlivnit mistr Jan Pašek z Vratu, významný měšťan ze spojeného starého a nového města pražského. Podle historika Antonína Reska, který koncem 19. století tuto problematiku poprvé a velmi důkladně zpracoval, se nejen nabízelo, ale i skutečně uplácelo. K tomu všemu připoštěme dalších 150 tisíc zlatých, které měly padnout na umoření královských dluhů. Je na bílé dni, že vyslanci Ferdinanda Habsburského se o takové nabídce dozvěděli a hned svého pána informovali. Vždyť měli důvěryhodný zdroj informací. Za neoficiálního tlumočníka habsburských zájmů v české šlechtické obci byl od počátku považován nejvyšší kancléř Adam z Hradce. Stál v čele skupiny pro habsbursky orientovaných šlechticů, které s nejvyšší pravděpodobností získala královna vdova Marie Habsburská, manželka Ludvíka Jagellonského. A tak v jedné z prvních relací Ferdinandových informátorů z Prahy do Vídně byly rady, jak by měl postupovat, aby si získal významné šlechtice. Měl by slíbit, že se bude snažit navrátit k Čechám jako léno Lucembursko. Jako Wittelsbachové by měl slíbit splacení královského dluhu ve výši asi 150 tisíc zlatých. Po Čechách šla tehdy zvěst, že v případě zvolení by Ferdinand připojil své dědičné země k Čechám. Jeho vyslanci se tedy ptali, jak na to mají reagovat a zda by to mohli slíbit. Obě strany kandidátů hovořily o stejné částce 150 tisíc zlatých jako o královském dluhu. Taková částka představovala neuvěřitelné mění. O jaký dluh šlo? Panovníci a Jagellonci nebyli výjimkou. Si často půjčovali od bohatých aristokratů. Někdy se jednalo zjevně o nevratné půjčky, za něž si věřitelé kupovali přízeň panovníka. Když panovník prokázal svou přízeň šlechtici konkrétněji, následovali obvykle panovníkovi neúročené dlužní úpisy,
jako jistý druh vyznamenání. Vlivem Adama z Hradce se postupně na stranu Ferdinanda přiklonili příbuzní příslušníci rodu Rožumberků. A poté se přidávali další. Šlikové, Flugové z Rabštejna, podařilo se získat pro Ferdinanda i Zdeňka Lva z Ružmitálu, který se bál, že Habsburg mu není nakloněn. Ferdinandovi vyslanci s ním tedy vyjednali vystavení písemností, které potvrzovaly Ferdinandovu přízeň a byly zárukou, že z toho bude mít Rožmitál prospěch. Ferdinand slíbil, že ho uchová ve své přízni a zaplatí mu 50 tisíc zlatých dluhů po Jagiloncích. Že se nebude mstít jeho přátelům, kteří v průběhu volebních jednání vystupovali proti němu, a že ponechá jemu, stejně jako Šlikům, Švamberkům a Flugům, příjmy ze stříbrných dolů v Jáchymově, což byl podíl na královském regálu, který získali od Jagiellonců. Bavorská knížata díky svým zvědům o příklonu Čechů k Ferdinandově kandidatuře věděla a nerada ho viděla. Proto vyslala Hanuše Weissenfeldera 9. října 1526 na zemský sněm, aby veřejně slíbil nejen rychlé splacení dluhů království, ale také usídlení krále v Praze a jistotu zachování zemských svobod. Konečně přišel tolik očekávaný 23. říjen roku 1526. Volba byla neveřejná. Volitelé se zavázali, že nic neprozradí. Výsledek byl vyhlášen jako jednomyslný. Což znamenalo, že všichni hlasovali pro Ferdinanda. Dodnes se neví, kdo na tak posvátném místě českého národa zvedl ruku pro Ferdinanda, kolikrát se hlasoval. Dá se jen usuzovat, že konečné rozhodnutí pro Ferdinanda zřejmě ovlivnila řada faktorů. Především nedůvěra k finančním možnostem a slibům bavorských Wittelsbachů. Ve srovnání s nimiž působili habsburští vyslanci mnohem seriózněji. Je pravděpodobné, že nadpoloviční většina volitelů byla pro Ferdinanda získána již před volbou. Takže k oné jednomyslnosti nemusela být tak složitá cesta. Stačí se jen vžít do situace voličů, u nich se předpokládalo, že zvednou ruku proti Ferdinandovi, když zvažovali, zda je pro ně výhodnější zasloužit se o volbu krále, jenž jim za to v budoucnu bude zavázán, nebo zůstat na straně poraženého. Jednomyslně zvolený nový český král Ferdinand I. Habsburský začal vládnout tvrdou rukou v duchu upevňování habsburského centralismu a potlačování českých stavovských práv. Události, které právě prožíváme, se zakrátko stanou historií a pro většinu našich potomků budou jen nezáživnými pojmy. Protože zaváty časem zůstanou i touhy a snažení, lásky i intriky dnešních hrdin. První čtvrtiny 16. století. Hlavní město království českého, i když tu často český král nesídlil. Ve druhé polovině roku 1526 bylo po tragické smrti Ludvíka Jagiellonského království české dokonce bez krále. A nastalo období vyjednávání, kdo nám bude vládnout. Tehdy sotva kdo tušil, že tentokrát to bude doslova osudová volba, která způsobí, že téměř 400 let budou v Čechách vládnout Habsburkové.
23. října 1526 se volební grémium, do něhož bylo jmenováno po 8 zástupcích panského stavu, stavu rytířského a městského stavu, nechalo dobrovolně uzavřít v kapli svatého Václava ve chrámu svatého Víta a bylo srozuměno, že jim bude povoleno odejít teprve tehdy, až dojdou ke shodě. Stalo se tak už po 8 hodinách jednání. Stavovští zástupci se shodli, že na český trůn usedne arcikníže Ferdinand Habsburský, vládce dědičných zemí rakouských a rodových držav v Alsasku, bratr římského císaře Karla V. Nevíme jak tehdy, ale dnes by se hned objevily spekulace, proč byl zvolen právě Ferdinand I. Habsburský, když byli ve hře i jiní kandidáti. A začalo by se mluvit o penězích. Vždyť přece taková volba nemohla být zadarmo. A začaly by se hledat vlivné osobnosti, které měly šanci se při téhle příležitosti obohatit. Jak to tedy s volbou Ferdinanda I. bylo? Když Ludvík Jagellonský u Moháče tragicky zahynul při útěku z bitvy s Turky, správu země převzali nejvyšší purkrabí Zdeněk Lev z Rožmitálu a nejvyšší hofmistr. Tento vynucený ústupek značně posílil stavovské sebevědomí. Zvláště když se všeobecně vědělo, že Ferdinand byl zásadním odpůrcem stavovské moci. Proto také nebyl pro české stavy příliš žádoucím panovníkem. Vyčítali mu, že se obklopuje cizinci a nelákala je ani představa personální unie s Rakouskem. Situaci, kdy český král vládl i v jiné zemi, Češi nedávno zažili za Jagellonců, kteří věnovali uhrám neskonale více pozornosti, přenesli tam i své sídlo a u českých stavů tak podnítili až jakýsi komplex méněcenosti. Tyto Ferdinandovy nevýhody však do jisté míry vyvažovala vysoká prestiž, které se Habsburkové v tomto období těšili v mezinárodní politice. Wittelsbachové, dobře informovaní zase svými vyslanci v Praze, nehodlali nechat v předvolebním boji nic náhodě a rozhodli se získat důležité voliče na svou stranu. V Mnichově se dochoval jejich návrh na peněžní investice do české volby. Byli ochotni rozdělit mezi 6 šlechticů, o kterých se domnívali, že budou krále volit, než Maximilián I. se prozíravě pokusil zajistit Habsburkům případné nástupnictví v Čechách a v Uhrách promyšlenou sňatkovou politikou. Oženil svého vnuka Ferdinanda s Anou Jagellonskou, dcerou bývalého českého a uherského krále Vladislava Jagellonského. A Ferdinandovu sestru Marii Habsburskou provdal za Anina bratra Ludvíka Jagellonského. Ani takový sňatkový propletenec však nemohl nic změnit na tom, že jak česká, tak uherská koruna byly volitelné. A ani česká, ani uherská stavovská obec nebyla ochotná přijmout dědické nároky Anny Jagellonské a připravit se tak o své nejdůležitější právo, o svobodnou volbu panovníka. Čeští stavové stáli na tomto právu tak důsledně, že neměl-li Ferdinand ztratit jakoukoliv naději na český trůn hned zpočátku, musel změnit taktiku. Mladý Habsburg to brzo pochopil a stejně jako ostatní kandidáti se ucházel o zvolení. Vojtěch z Pernštejna. Tito dva nejvýznamnější čeští magnáti by při volbě panovníka z české šlechty nejvíce připadali v úvahu. Oni však realisticky odhadli, že nemají šanci být zvoleni a kandidaturu vůbec nevyhlásili. Zájem o český trůn měli především kandidáti ze sousedních panovnických rodů. Z Polska, Bavorska a Rakouska. Váhavý přístup Jagellonce Zikmunda I. polskou kandidaturu fakticky vyřadil. Takže nakonec zůstala bavorská knížata Vilém a Ludvík Wittelsbachové a rakouský Ferdinand Habsburský. Wittelsbachové vládli důležitému německému státu. Avšak proti něm stál ambiciozní a schopný příslušník dynastie Habsburků, která se již vyšvihla mezi nejvýznamnější evropské panovnické rody.
Wittelsbachové se nemohli s Habsburky, co do významu ve velké evropské politice, rovnat. O to více nabízeli svým voličům z řad českých šlechticů možné i nemožné. Ferdinand na to šel zpočátku jinak. Uplatňoval dědické právo na českou korunu, protože jeho dědeček, císař